Rengers v Dolním Rakousku. Obec o rozloze 25 km čtverečních. 6 km jihovýchodně od Nové Bystřice. Dnes v ní žije zhruba 635 obyvatel. Jde o poklidné místo, kde by strach a hrůzu nikdo neočekával. Roku 1945 ale hrůzy konce války dolehly až sem. Díky uprchlíkům směrem od Novobystřicka tu přebývalo i několik tisíc lidí. Hlad, bída, nemoci, mrtví. Tak v tom Rengersu tam si užili jako bídy. Byli šíleně naštvaní, ale pochopili to. Jako Rengers tím šíleně trpěl. Každý si vzal někoho do rodiny a zdrželi se tam některé roky víc. To mělo snad 3krát tolik obyvatel. Abychom pochopili, jak se to vše stalo, musíme se vrátit o měsíce zpět. Tady to fakt sypký, kluci. Tady je názem. To se vidí. Vidíš to? Aha, co tam je? No je názem. Moment. Hele. Z boty, ne? Hele, na tome. Já bych řekl, že jsme tam, ale... Jsme tam, Tome. Jste, no, látka. To je přeska z bodky. Boty? Tak pozor, tak přátelé, snižujeme na úroveň. Právě se jednomu z kolegů, který mi tady pomáhá při tom výzkumu nebo při tom vlastně pokusu o nalezení těch neboštíků podařilo natrefit na část kosterních ostatků člověka, který je zde pochován. Současně s tím jsme pomocí detektorů kovů nalezli i pravděpodobně část, opravdu fragment peněženky, kdo ví, ale vypadá to, že jsme skutečně teda natrefili na ten hrob, který se zde za tím křížkem měl v těchto místech nacházet. Tímto potvrzujeme pravost svědectví paní Švecové. Už do několika týdnů se tato informace roznese po celém Novobystřicku a s ní přijde jeden se stále opakující dotaz. Proč tyto zesnulé zde exhumujeme? Lidé se nás mnohokrát ptali, proč tam ten archeologický výzkum vlastně děláme, proč ty lidi vyzdviháváme ze země. Tady je důležité uvést jednu zásadní skutečnost a to je ta, že na tom místě je louka a probíhá tam nějakým způsobem orba a řádí zemědělská technika. Takže my ty lidi nerušíme z jejich věčného klidu, naopak jim spíše ten klid dopřáváme tím, že je dostáváme z tohoto místa a snažíme se je přemístit na hřbitov, kde budou pietně se všemi křesťanskými poctami pohřbeni. Odkryté hrobovky nám začínají poskytovat konkrétnější informace.
Nejde zde o hromadné hroby. Každý zesnulý sem byl pochován jednotlivě, s ošacením, šperky i penězi. Ovšem, kdo tito lidé byli a odkud přišli? Z dobových zpráv můžeme dohledat pojem národní hosté. Co ovšem znamenal? Prchající německé civilní obyvatelstvo z východu a z území tzv. Protektorátu se označovalo jako národní hosté a bylo často usídlováno přímo do bytů a do domů, kde vznikaly pochopitelně nejrůznější každodenní spory a konflikty v rámci jeho soužití s těmi domácími. Šlo o poměrně značné masy obyvatelstva z bývalého Polska, bez Arábie, což je dnešní Moldávie, Bukoviny, ze Slezska, ze Slovenska, to byli tzv. Karpačtí Němci, Karpatendeutsche, kteří jaksi útěkem před Rudou armádou byli již často dlouhou dobu na cestě, byli fyzicky a psychicky značně vyčerpáni, to je nutno připomenout, takže byli špinaví, zevšívení, často byli nemocní a od toho se odvíjel jejich každodenní režim. Hlavní bylo schánění jídla a možnosti očisty a lepšího přespání, zejména pro děti a staré osoby. Jinou skupinou byli lidé z vybombardovaných měst z takzvaného Altreichu, kteří byli evakuováni a někteří dokonce se dostali i na území protektorátu. Známá je ta skupina z Drážďan z února roku 1945 a do říšské župy Sudety, kde tedy našli jaksi na tu bezprostřední dobu nebo někdy i na dobu několika měsíců relativní klid. To vše se změnilo příchodem Rudé armády. V kronice města Nová Bystřice se můžeme dočíst následující. Odpoledne 8. května někteří místní Češi vyvěšovali československé státní prapory a sovětské vlajky. První rudoarmějci přijeli po státní silnici od Vídně o 5:30 odpolední na 2 nákladních autech. Tolik z kroniky, v níž žádné velké vítání Sovětů nenalezneme. Tak přijeli tam odsaď, jakoby přes rakouskou celnici, někdy přes Artoleť, přes Mítinky a tadyhle proti kostelu. Tam nějaká baba vystrčila hakenkrajcový prapor, bylo jí přes 80 a zvala jako tu Hitler, Hitler. Tak vojáci zastavili, vylezli nahoru, prapor rozlámali, hodili ho dolů, bábu tam spacifikovali, zavřeli do nějakého pokoje, no a přijeli na náměstí a to bylo všechno. No a tady už Němci. Od Hradce ustupovali Němci a ty zdejší partizáni je tady, a oni se odmítali vzdát partizánům. Že jedně v vojenské uniformě, že nebudou s civilama jako jednat. No a ten velitel, co jsem přijel první, říká, je kapitulace, je konec, my do toho nezasahujeme. Je to věc českých orgánů, my už do toho nebudeme zasahovat, musíte se vzdát jim. Náš pan děkan farář je šel vítat a měl svatý řečízek tady s hodinama, oni mu nepytali. K nám chodili asi 3 důstojníci ruský, ty prostě jen tak projeli a zjistili, že táta umí jako rusky dobře. Tak přišli k nám, jo, no a tak oni vždycky přijeli a hodili, před barákem jsme měli rybník, tak aby se tam mohli tak nějak najíst a oni tam seděli třeba po celý den a povídali a tak tam hodili granát vždycky do toho rybníčka, ono vyplavalo 20 kaprů a maminka jim je dělala prostě na všechny možné způsoby. První dny po příchodu Sovětů můžeme popsat jako chaos. Dle kroniky dochází k rabování z řad vězňů nedalekého zajateckého tábora. Do města se stahují partizáni a Rusové. Němci a jejich potřeby jsou novou správou města ignorovány a iniciativu přebírají Češi.
Dochází k prvním potyčkám, k násilnostem a zabíjení. Říkám, my jsme se báli, táta se bál, my se ty Rusové ožrali a furt napí a dá ještě vodku a neboj a tohle ta furt jako a bylo nebezpečí, že když se třeba ožerou, že by možná chtěli jeho manželku, že vědí, jako jo. Jak se napili, tak chtěli děvočky. No a teď to nebylo na nás zvyklý, tak se bránili, tak vyndal pistolí a zastřelil toho dědečka jejich, co jí bránil. No, to byla moje spolužačka, co tu tak střídili, že v Hradci měli co dělat i spravit. Prosím. Asi 16 vojáků chytli a maminka běhala tady na tu stříleli. No a tu střídili hrozně moc, to byla moje spolužačka. Ty partizáni, tak aby se nějak to, tak ty Rusy ožrali tady v besedě. Nalili a ožrali, pak jim řekli, kde jsou pěkný děvočky. Tak tadyhle za plotem barák, tam byla Němka, 2 pěkný dcery, no rozbili v okno, vlezli tam a máma bránila, mámu zapíchli, rozpárali a ty 2 holky znásilnili. Ten, jak se to dozvěděl, on jí to pak Cholzin doma vyprávěl. A ho někde potkal, druhý den, pistoli okamžitě ho zastřelili na tom náměstí. No teď ho drželi ty ostatní, ho drželi, že jo, a tohleto. Takže byl polní soud v Koruně, z celého okolí lampasy, hromadu generálů. No a odsoudili k trestu smrti zastřelením. No a oba je zakopali někde v hnoji. Tyto násilné příběhy monitorujeme na Novobystřicku častěji. Vraždění a násilnosti jakoby se staly denním normálem. Tomu všemu jsou vystaveni i místní národní hosté. Osoby, které opustili svůj domov před válkou, která je zde dohnala. Zůstali tu trčet bez prostředků a střechou nad hlavou. A mezi nimi zcela určitě byli i jedinci, které za 73 let nalezneme na poli u Blata. I jak archeologický výzkum postupuje, daří se odborníkům pomocí sond najít celkem 12 těl. Po jejich identifikaci v hloubce okolo 1 metru zeminu opatrně snižují na hrobovou úroveň. I jak se postupně k tělu blíží, zemina začíná měnit barvu. Je stále temnější, se specifickým zápachem. To vše je pozůstatek po rozkladu měkkých tkání člověka. Nic více než toto z nich nezůstalo. V oblasti hrudníku a dutiny břišní se při poklepu zem jeví dutě. Tu a tam se dokonce i propadne. Objevují se kusy tkanin, chuchvalce jemných kořínků kaštanu, které tělo jako pavučina obrostlo a pod tím i konečně kosti samotné. Tak tady můžeme pěkně vidět, jak se ta hrobová vrstva po ten hrob samotný odlišuje od okolního terénu. Tady máme už nějakou tu jílovitou zeminu, jo, která je tvrdá, zatímco ta hlína, která je vlastně tady v té oblasti, kde se předpokládá ten neboštík, tak ta je sypká, dobře se kope a na základě toho je vlastně, když se takhle začistí celá ta úroveň od terénu, tak se to dá krásně odlišit. Tady si můžete všimnout, že se opravdu ten hrobový flek takhle hezky pěkně tahne do roviny a tady někde v těchto místech je neboštík. A když vyndám ten igelit, který nám odlišoval ten propad, tak vlastně v těchto místech už je někde to tělo. Zde už archeologové svou práci předávají k tomu povolané antropoložce. Antropologie nebo antropolog je vlastně vědec, který se zabývá člověkem. My, co tady zkoumáme kostry, tak je to vlastně archeologická antropologie, bioarcheologie nebo biologická antropologie a naším předmětem zkoumání jsou lidské kosterní ostatky v archeologickém kontextu, to znamená z hrobů nebo pohřebišť, které zkoumají archeologové. Její přítomnost na místě archeologického výzkumu může odborníkům pomoci ve specifikaci pohřbených jedinců i rozkličovat, za jakých okolností zde byla těla pochována. Opatrně dochází ke exhumaci ostatků a jejich převezení na odborné pracoviště. Než se ale tak stane, vraťme se zpět do chaotického roku
1945. V měsíci květnu tu ale všechna tato těla ještě nenalezneme. Jejich nositelům zbývají poslední dny až týdny života. Za to zástupy nacistů odcházejí pryč. I jejich osud už je spečetěn. Během války tu věznili stovky až tisíce válečných zajatců. Teď i oni sami se stanou vězněnými. Osobami, které ztratí kontrolu nad svým životem. Po místech, kde byli věznění, se procházíme s jindřichohradeckým badatelem. Tak tady bylo odkladiště veškeré německé techniky, kterou tady Rusové posílali, co ustupovali Němci, zastavili se v Bystřici, tak tady to všechno shromažďovali. Zrovna tak to samé bylo tady na poli, co se tahne k tomu lesu. No a takže se dá předpokládat, že tady zůstaly určitě nějaký vykopaný latríny, nebo tady budou i hromadní hroby, protože bylo tady spousta těch sanitních vozů. A tady to bylo tříděné někde v těch místech, protože tady už byly dráty zajateckého tábora a v tomhletom cípu lesa, podél té cesty, co vede do lesa, tak tady jsme našli spoustu vystřílených tokarevů. No a jiný drobné věci, tady na těch loukách se nacházely zničené odznaky, rozlámané osobní identifikační známky a takovéhle věci. Vpravo tam jsou zbytky základů původních chat, které byly potom po roce 1945, když tady začal řádit tyfus, tak to bylo spálené, zrovna to byly zničené ty zemňanky. Tohle to všechno jsem slyšel od otce a starého Němce, tady pamětníka, co byl v Nové Bystřici, bohužel už je po smrti. Vím, že nahoře u Osiky k tomu, jak se to tam jmenovalo, byl láger a tam přišli potom všechny ty německé vojáci. To tam umíralo, že měli tyfus, to bylo zlé. A bylo jich hrozně moc. Tam muselo jich být tisíce. Bylo jich tam strašná spousta, neměli kde bydlet, tak právě, že zrušili celý les, to byl normální les, který byl vzrostlý les. A oni to pořezali všechno a udělali si z toho takový jako přístřeší nebo něco, protože tam byli od toho, já nevím, 10. nebo 11. května až do srpna, kdy je odstěhovali, kdy je potom brali sebou do Ruska, do zajetí. Na té Osice jich bylo celkově asi 20 000. Někdo říká i 25. Byla tam bíra, byl tam hlad, bylo to hrozný. Když lidi jezdili vlakem z Jindřichova Hradce, tak vyprávěli, že ve Osice plavali mrtvoly, jako hodně. Nikdo se tam nechtěl ty roky koupat. Pro zesnulé národní hosty na Novobystřicku je právě tento zajatecký tábor důvodem, proč jsou pochovaní na blatě u křížku.
Práce v terénu vystřídala mravenčí práce v laboratoři a právě v ní dochází k širšímu poznání osob pochovaných u blata. Co nám řeknou předměty nalezené u zesnulých? Či jaké informace nám sdělí právě tyto kosti? Jedinec byla dospělá žena ve středním věku 37 let a výška postavy té ženy tedy byla nějakých 150 až 160 cm, takže relativně malá. Tady máte důsledek nějakého zánětu, zbytnění kostní tkáně, srůst vlastně holení a lítkové kosti společně s hlezení a pravděpodobně i patní kostí a srostlé komplet celé zápěstí, to znamená vřetení kost, všechny karpální kosti a k nim přirostlé metakarpy od 2 do 5. Takže může to být důsledek vlastně nějaké nemoci nebo i třeba úrazu, anebo to může být i vrozené. Ještě teda jsou srostlé krční obratlé, vlastně 2. a 3., což výrazně vlastně omezovalo, nebo výrazně do určité míry omezovalo vlastně pohyb hlavy do strany. Co se týče toho souboru z toho blata, tak vlastně jsou to všechno ženy, všechny jsou ve věku nějakých 27 až 37 let středního věku a i ty výšky postavy jsou u všech malý. Všude u všech těch žen je vlastně nějaký průměr kolem 160-165 cm, takže vzrůst nějak výrazný. Co se týče postižení, tak v podstatě všechny ty ženy měly artrózy na obratlích. Jsou to vlastně sekundární artrózy v důsledku nějaké námahy nebo i nějakého nepříznivého prostředí, ve kterém se nacházely, třeba v chladném prostředí a podobně. Takže i co se týče potom toho stavu chrupu, tak ten byl tedy taky hodně špatný. V podstatě se nedochovaly skoro žádné zuby. Ta lůžka byla zhojená, takže zřejmě i tady hraje roli nějaká výživa i možná nějaké úrazy, že prostě docházelo ke ztrátě těch zubů. Součástí hrobů byly i rozličné předměty osobní výbavy, našli jsme plno hřebenů, zrcátek, mincí, ale dokonce i zlaté prsteny, přičemž teď se díváme na 2 takové kousky. A na tomto nálezu je zajímavá ta skutečnost, že lidé, kteří nebožtíky ke křížku pochovávali, se snažili chovat maximálně pietně, přičemž zde nedocházelo k žádnému okrádání zesnulých. Když je řeč o předmětech osobní výbavy, tak se nám podařilo najít i plno hřebenů, z nichž takové nejzajímavější 2 kousky vidíte právě zde. Podařilo se nám nalézt hřeben, který nese název Koupaliště Rakovník, a to jak v českém, tak i německém názvu. Když ten hřebínek obrátíme, tak zde vlastně máme v němčině to samé, co jsme viděli teďka v českém názvu. Dále pak takovej zajímavý kousek je třeba tento hřeben, který nese název Fortuna Drogerie, Hirschberg, takže je dosti možné, že ten člověk to přes tu drogerii nějakým způsobem koupil nebo se k tomu dostal právě tak, že pořídil z té drogerie tento předmět. Byly situace, kdy se nám ten nebožtík bohužel vzhledem k podmínkám uložení toho těla nedochoval a jediné, co po něm zbylo, byly právě tyto kovové nálezy, kovové nebo nekovové. V tomhle případě tady máme třeba například knoflíky, které zbyly ze šacení, přičemž tělo toho nebožtíka se nám kompletně rozložilo a jediné, co po něm zbylo, vlastně byly tyto knoflíky. Takže ty tak nějak dokládají pozici toho těla. Jo, dokážeme ji potom na základě toho zjistit, co třeba za ty šaty to mohlo být, případně, jo, co ten člověk nosil, ale opravdu kolikrát jediné, co potom jednotlivci, kterého jsme nalezli v průběhu těch výzkumů, byly právě tyto předměty. Když se na tyto věci podíváte důkladně, neuvidíte v nich jen cennosti pochované s tělem, ale i šťastné okamžiky prožitých životů.
Ač přes maximální snahy nejsme schopni identifikovat žádné z nalezených těl. Navždy tak zřejmě zůstanou bezejmennými civilními oběťmi konce druhé světové války. Ještě ale než je uložíme do posvěcené půdy, sdělme si, co se zřejmě stalo s lidmi, kteří tato těla pochovali. Pohraničními Němci, které nyní čekal nucený odsun. Vysídlování Němců probíhalo ve 3 vlnách. Nejdříve v podobě tzv. Divokého odsunu, hlavně uprchlíků z východu a vybombardovaných ze západu, to byl květen až červenec roku 1945. Následoval organizovaný odsun do sovětské americké okupační zóny, to byl leden až prosinec roku 1946, ten probíhal podle Postupimské mírové konference a třetí fáze byl dodatečný odsun za účelem doplňování rodin. V procentech to často bylo až 99% z obcí. Zůstat směli jen antifašisté, mnozí z nich odcházeli do sovětské okupační zóny budoucí Německé demokratické republiky, Deutsche Demokratische Republik, a tzv. Specialisté, odborníci nutní pro chod československého průmyslu, případně další. Vysídlením, též vystěhováním, transferem, vyhnáním, německý Vertreibung, se sledovalo tzv. Očištění českých zemí i Slovenska od budoucí možné tzv. 5. kolony Němců a tím předejít dalším možným vnitrostátním národnostním konfliktům. Pokud se jednalo o nemovitý majetek stavby, tak ten zůstal, ale horší to bylo u majetku movitého, který nebyl centrálně odevzdán. Ten, co zůstal v domech, tak ten byl většinou bohužel rozkraden za pomoci nájezdů tzv. Zlatokopů. Ty, co měli toho Hitlera rádi, tak ty prchli první, jo. No a tyhle ty rodiny jako zůstaly. No ale jenže zůstali 1 rok a pak je stejně odsunuli do východního Německa. Všechny ty, co jako nechtěli Hitlera, to bylo možná takových 10 rodin, tak ty potom tady stejně nenechali a odsunuli je do východního Německa. Tak ty na tom byli hůř, než ty, co šli do toho západního zase, jo. U sousedů nás měli 2 holčičky malé, museli pryč, polivka stála na stole, až nějaký Čech přišel, který si chtěl ten barák přijít, tak tam už lezli červy z ty polivky, jak stála ještě na stole. Že museli pryč, to nesměli to již polivku děti. Říkal mi kamarád, ten, co se pak nastěhovali do Mnichu, jako přišli, jo, tak říkal, my jsme přišli, tam byly bosáky na stole, zelí, všecko, krávy bučily, prasata, slepice krákali, to samý mi říkal brácha, když ty lidi vyhnali, že byli skovaní, takže to prolízali ty baráky, takže téměř všude, protože to bylo, se to odehrávalo od 10 do 12 hodin, jo, prostě je pakovali, že jo, takže tam všude byly nějaké jídlo, dokonce třeba i teplý, stačilo ohřát. Na mě potom měli svek, cudezáci, co jsem řekla, že měli sami víno, že křičeli vy Volnheim ins Reich. To je ale pravda, já to sama slyšela, no tak Volnheim ins Reich, tak Benešec poslal, no, logicky. Pokoj ve váli, tak je vyhla, no. Já to zase chápu, že je vyhla. Taková byla válečná historie Novobystřicka. Nespočet příběhů, osudů a událostí, které jako střepy zůstaly pohřbené pod vrstvou zeminy zvané historie. V tomto dokumentu jsme spolu s pamětníky, archeology a historiky tyto střípky postupně odkryli a prezentovali, abyste si jejich poznáním mohli utvořit vlastní představu o tom, co se zde komplexně stalo. Novobystřicko je dnes okrasnou perlou na hranici jižních Čech a Vysočiny. Místem, kam se lidé rádi vrací na dovolenou. Stíny temné minulosti tu a tam nadále vykukují na pozorné i historie znalé. A to nejen formou artefaktů. Ostatky civilistů z Blata jsou smutnou vzpomínkou let, kdy se přátelské česko-německé vztahy na řadu desetiletí rozdělily v pochopitelné nenávisti. Jejich pietním pochováním možná dozrál čas pietně pochovat nenávist, která tu, i díky železné oponě, tak dlouho převládala. Heute stehen wir vor dem offenen Grab von Unbekannten, die während oder nach dem Zweiten Weltkrieg verstorben sind und auf einem Acker in der Nähe von Platow, Sichelbach, menschenunwürdig verscharrt wurden. Wir kennen eure Namen nicht, wir kennen eure Nationalität nicht.
Wir wissen nicht, warum ihr eures Lebens beraubt wurdet. Wir wissen nur, dass ihr keines natürlichen Todes gestorben seid. Das genügt, um euch hier am Friedhof, nächst der ehrwürdigen Klosterkirche, eine würdevolle Ruhestätte zu bereiten. My dnes chceme těm zemřelým, které pohřbíváme, vrátit jejich lidskou důstojnost. Připomínání války, nelehké doby, plné těžkostí a lidské strasti jistě není jednoduché. Je ale nutné o ní intenzivně hovořit a utvářet tak díky osvětě lepší vyhlídky na budoucnost, aby se nic podobného již neopakovalo. Když je člověk poctivý, tak se uživí poctivě, nepotřebuje nikdy krást a nějaký podvody dělat. Napsal si kdosi na starý kůl prostinký nápis: Válka je vůl. Před kůlem stojím, čepici smekám, v očích mám slzy a pak si klekám. Modlím se za ty, kteří ten kůl nevidí a nečtou, že válka je vůl. Oni by byli jenom Němci hodní a Češi všechny špatný. To zase já nesouhlasím. Já je mám všechny ráno. Thank you.